Jak jednoduše koupit Bitcoin a další kryptoměny? Binance návod. Kryptoměny se staly atraktivní ať už z pohledu dlouhodobé alternativní investice více odolné vůči inflaci v porovnání s investicí do akcií. Zajímavou formou úročení kapitálu v desítkách procent ročně skrze tzv. Staking kryptoměn, který probereme zvlášť v dalším videu. A nebo zkrátka oblíbené aktivum pro krátkodobou spekulaci díky své volatilitě. Stále platí, že vedle nadějných altcoinů jako třeba momentálně Solana a další, jsou Bitcoin a Ethereum stále hlavní zástupci kryptoměn. Pokud chcete investovat do kryptoměn, je vhodné v rámci diverzifikace zahrnout do portfolia i Bitcoin a Ethereum a držet se ideálně například top 10 až 15 největších kryptoměn dle jejich kapitalizace. Čelíte menšímu riziku, že by se jednalo o nějaký podvod nebo že by kryptoměna spadla na nulu za jeden den, jako například kryptoměna Iron Titanium, kdy investoři do této kryptoměny jako tady miliardář Mark přišli o své investované peníze. Nejznámější a nejdůvěryhodnější kryptoměnové směnárny, kde můžete Bitcoin a další kryptoměny koupit, jsou směnárny Binance a Coinbase. Binance si nás získala zejména velice nízkými poplatky, velkým výběrem altcoinů, dobrou platformou na obchodování kryptoměn a možností vydělávat skrze staking kryptoměn. Coinbase je zase velice intuitivní a důvěryhodnější směnárna, ovšem má značně vyšší poplatky. Coinbase má sídlo v Americe a na rozdíl od Binance má lepší reputaci u regulátorů. Takže volba je na vás, každopádně pokud se nejedná o astronomické obnosy, nehraje volba kryptoměnové směnárny zas takovou roli. Návod, jak investovat do kryptoměn pomocí Coinbase, naleznete časem v odkazu v pravém horním rohu videa. My si v tomto videu ukážeme, jak jednoduše koupit Bitcoin za pár minut právě na kryptoměnové burze Binance. Stejnou cestou můžete koupit i Ethereum nebo jinou kryptoměnu. Pokud plánujete držet kryptoměny déle, je nejbezpečnější je držet v offline hardware peněžence, kterou připojíte přes USB k počítači. Z nejznámější hardware peněženky patří Ledger nebo Trezor s tím, že Trezor mnozí preferují, jelikož se jedná o českého výrobce Satoshi Labs. Pokud chcete koupit kryptoměnu pro pasivní příjem z úročení, tedy staking, a nebo pouze jako krátkodobý obchod, v takovém případě Bitcoin nebo jinou kryptoměnu můžete nechat na svém Binance účtu. Jako první krok je nutné si registrovat Binance účet. Přes odkaz pod videem máte možnost ušetřit 10% na poplatcích. Na webu Binance kliknete na tlačítko Zaregistrujte se nyní. V dalším kroku vyplníte e-mail, své heslo a telefon a kliknete na tlačítko Vytvořit účet. Registraci bude potřeba poté potvrdit vložením kódu z e-mailu nebo SMSky obdržené na váš telefon. V mém případě se už rovnou přihlásím, splním bezpečnostní ověření a vložím kód, který mi přišel na telefon. Po přihlášení zvolíte v menu Nakoupit kryptoměnu. Máte dvě možnosti, jak koupit Bitcoin nebo jinou kryptoměnu na Binance. Jednodušší možnost je koupit kryptoměny napřímo s kartou. Alternativně můžete vložit peníze do své peněženky na Binance a poté své peníze neboli fiat měnu směnit za Bitcoin nebo jinou kryptoměnu. Druhá varianta je o 0,2% levnější na poplatku. Dříve Binance podporoval vklady a výběry SEPA převodem, ovšem momentálně tato možnost není dostupná. Pojďme tedy na to. Nejdříve zvolíte měnu karty, v které platíte, a částku, za kterou chcete Bitcoin koupit. N českou korunu pod CZK. Zadáme množství například 500 korun. Obratem se zobrazí množství Bitcoin, které za peníze obdržíte. Kliknete na tlačítko Pokračovat. V dalším kroku přidáte svoji kartu a potvrdíte. Zadáte dále svůj bezpečnostní kód a potvrdíte. Na finální obrazovce se zobrazí shrnutí transakce. Poplatek je 2% z celkové částky, tedy 10 korun. Znovu nákup Bitcoinu potvrdíte. Když přejdeme do peněženky, tak už vidíme koupený Bitcoin a jeho aktuální hodnotu v dolarech. Druhou zmiňovanou možností je vložit hotovost neboli fiat měnu na Binance účet vkladem kartou. Ujistěte se, že máte zvolenou měnu v eurech a platební kartu jako způsob vkladu. Zadáte výši vkladu a zobrazí se vám částka po odečtení poplatku a výše poplatku. Při vkladu přes kartu je poplatek 1,8%, takže o něco málo levnější, než kdybyste koupili Bitcoin napřímo předchozí metodou. Otevřete si sekci Fiat a Spot, tedy vámi držené fiat měny a kryptoměny. Kliknete na možnost směnit u jakékoliv položky v peněžence. Stejným způsobem směníte například eura na Bitcoin nebo kryptoměny mezi sebou.
Vždy u příslušné fiat měny nebo kryptoměny vidíte množství v peněžence. Pro směnu celé částky kliknete na tlačítko Max. V dalším kroku získáte náhled transakce. Kurz se mění každých 5 sekund, takže je potřeba případně transakci aktualizovat. Při potvrzení proběhne směna. Mohu se podívat do historie transakcí a směnu tam uvidím. Když půjdeme znovu do peněženky, tak tam uvidím již zakoupenou kryptoměnu Bitcoin. Pokud plánujete Bitcoin nebo jinou kryptoměnu držet delší dobu, určitě by bylo vhodné ji z Binance přeposlat a držet v hardware peněženkce na kryptoměny pod vlastní správou. Hardware peněženka je nejbezpečnější způsob, jak dlouhodobě držet kryptoměny. Z nejznámější hardware peněženky patří Trezor a Ledger. Jednodušší asi bude pro mnohé si zajistit Trezor, jelikož se jedná o peněženku od české firmy Satoshi Labs. Určitě se vyvarujte koupení hardware peněženky z druhé ruky, je tam riziko, že by s peněženkou někdo před vámi mohl manipulovat a riskovali byste tím možnou ztrátu kryptoměn. Levnější peněženka na kryptoměny model Trezor One stojí kolem 1600 korun, takže v momentu, kdy už máte v kryptoměnách větší částky, tak se vyplatí si to pořídit. Odkaz na Trezor peněženku také naleznete pod tímto videem. Co je klíčové ještě zmínit je to, že za žádných okolností nesdělujte a uchovejte si privátní klíč takzvaný seed, bez něj ztratíte do peněženky přístup. Pro více videí o kryptoměnách odebírejte náš kanál. Díky a vidíme se na příštím videu.